Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tento týden máme takové pěkné kulaté číslo. Jsem právě ve 30. týdnu těhotenství a dokonce už zbývá jenom 10 týdnů. Už se to teda blíží a my se všichni teda moc už těšíme na miminko, až to tady bude s námi. V minulém článku jsem psala o tom, že mě tento týden čeká poslední třetí screening a potom další kontrola teda v trombocentru, kde na mě čekaly výsledky. Tak bych začala tím posledním screeningem. Všechno teda bylo v pořádku, nebo takové miminko je v pořádku. Všechno má tak, jak má mít, má už 1,5 kg, což už je teda, si myslím, dost. A bohužel jsem si myslela, že už tam teda na ten ultrazvuk už nepůjdu, že to je teda můj poslední, tak to jsem se teda mýlila, protože miminko bylo takový zlobivější a hodně se tam protahovala a točila. Paní doktorka nemohla naměřit všechny průtoky, které chtěla naměřit. Když už je naměřila, tak byly nějak hraniční, což mi říkala, že mě nechce nějak znepokojovat a že si to chce teda raději přeměřit. Což mi teda pozvala na další týden na ultrazvuk, kde to teda všechno změří a doufáme, že teda se to malý bude líbit a už nechá paní doktorku to všechno změřit. Když paní doktorka kontrolovala srdíčko, tak malá zase měla hroznou kytavku, takže jí to taky celý padalo, takže říká, že to všechno jako zkontroluje ještě teda příští týden, ale jinak bylo všechno v pořádku. Pustila nám krásný obličejík, takže když jsem viděla maličký nosánek, pusinku, bylo to hrozně rozkošný. A potom měřila samozřejmě i děložní hrdlo, tedy ten zkrácený čípek, což říkala, že je stále stejný, takže se nám to nezhoršuje zatím. Dál teda mě čekala ta kontrola v trombocentru, tam jsem teda dostala průkazku, že teda mám lidickou mutaci, kterou mám nosit u sebe, kdybych náhodou šla na nějakou operaci nebo se něco stalo, tak aby doktoři byli informovaní o mém stavu. A paní doktorka říkala, že ty výsledky nebo ta strážlivost je vlastně k mé graviditě jakoby vyhovující, že chce teda další kontrolu krve před porodem, což jsme teda naplánovali za 6 týdnů, tak doufám, že se toho ještě zúčastníme. A samozřejmě doporučila v lékařské zprávě, že chce jako prevenci proti trombóze léky teda až po tom porodu, takže teď mám zatím v téhle oblasti teda klid. Tak a jak já se cítím v tom 30. týdnu, tak už se cítím tak jak taková nemotornější velryba. I když jsem teda za posledních 14 dní nepřibrala nic. I když si teda myslím, že teda stále mám větší chuť na něco a furt se něčím teda cpu. A teď jsem nic nepřibrala, tak uvidíme, jak to bude v dalších týdnech. Co mě teda nejvíce unavuje, je teda vyšlo do schodu, kdy teda mě to hodně zadýchává, ale tak to už je asi v tomhle pokročilém stádiu těhotenství asi běžný, že jo. A snažím se teda co nejvíce odpočívat podle nařízení paní doktorky, když teda s Anežkou to jde teda
není to lehký. Samozřejmě ani já nevydržím pořád ležet, takže jako takový ty lehčí domácí práce si doma udělám. Takový to vytírání, luxování teda přebral partner, to teda nedělám. A uvařím, takže, takže se dokážu postarat. A tím, že se to nezhoršuje, je teda pro mě signál to, že v tomhletom režimu můžeme pokračovat. Samozřejmě netahám nic těžkého nebo tak, ale a ne, vyhýbám se tomu, abych se nějak hodně ohýbala nebo tak, ale když výsledky jsou povzbuzující a opravdu se to dál neskracuje, tak si myslím, že v tom a tom duchu můžeme pokračovat. No a my se teda dcerkou připravujeme na Halloween, který nás čeká, a na dušičky příští týden. A jako každý rok teda dlabeme dýni, takže tvoříme strašidílko. My se teda jdeme na to vrhnout a já se s váma tímto loučím a příští týden zase na viděnou.